Hoří. Hoří. Hoří horní heršpická hospoda Hrbatý hrozen. Hostinský hrubež hýká hrůzou. Honí hasiče, hubuje, hořekuje, huláká. Haste honem, hýbaj, hovada. Hasiči hovno hasí. Hledají hlavní hydrant. Hoří holubník, hnojiště, huspenina, hudebníkům housle, harfy, harmonika, hašiš. Hoří husické halapartny, hoří historické hebrejské hieroglyfy, hoří hektolitry handlovaného Hennessy. Hoří Hrubešova hnědá Honda. Hilfe, hilfe, haleká hysterický henlajnovec Havránek. Hoří Hakenkreuz, Himmelherrgott. Už hajzle. Houf heršpických hokejistů ho hbitě hákuje holemi. Hoří herna. Hoří Hubertusy, honosné haveloky herecké honorace, hrubě hazardující horentními honoráři. Hoří hřívy huculských hřebců handlíře Hlavsy. Handicapovaným hoří hrby. Hoří holínky hospodáře Hanáka. Humus. Hormonální hybrid homosexuál Horáček hladí hubici hasičské hadice hýžděmi. Hinduista Hirš hypnotizuje hodonínský horizont. Hurá, hydrometeority. Halucinace. Hoří hasiči horečně hledaný hlavní hydrant. Hospoda hořela hodinu. Hotovo. Hirošima hadr. Hořeniště halí hustá hmla. Hostinský hrubež hloubí hroby. Hyeny hodují.